Teď se to tím dá projít. Tak běž tam, my budeme za tebe. OK. A ty máš dobrý záběr s tebou. Thank you.
ještě utečete, jako posledně se nám to stalo. A okra tady nejsou, no. Tak jo, běžně koncerty na konci gradují a tak hrajeme hlasité písně, bubny a tak, a pak lidi chtějí přídavky a pak my bychom tady byli ještě hodinu a to nemůže nikdo potřebovat. Ne, dobře, zahrajeme vám skotskou píseň, která je o krmení ptáčků. Konkrétně o tom, jak se krmí havrani. A je tam taky místo, kde pak můžete zpívat s náma. Ano, ano, ano. Je to trochu jinak, ale hodně podobně, takže když na vás přijde, tak můžete zpívat s náma. Co bych si dal? Já nějak nemám uvažen hlad velice. Jen tak chodím. Thank you.
nějaká novinka zase. Tak jsem si chtěla... Den, já si na tu kapsu s uzeným a cibulkou. A jsi zeň? Jo. 90. Uh-huh. 100. Raz, dva. Ještě vás poprosím, ještě, že to cimbalu. Raz. Jeden. Raz, dva. Jeden. Ještě aj tuto dopredu vás trošičku poprosím, ak sa dá. Raz, dva. Jeden. Raz. Jeden. Raz. Super. Субтитры сделал DimaTorzok.